díky příznivým teplotám zasněžujeme v podstatě na 100% od minulé soboty. V provozu jsou v podstatě všechny sněžní děla, jedeme na plný výkon čerpací stanice zhruba 100 vteřinových litrů. Díky tomu se nám podařilo nastříkat sjezdovku Podlany, kterou jsme dneska 18. v pátek otevřeli. Zítra v sobotu a v neděli vlastně už poběží a potom po celou dobu poběží sjezdovka Podlany, slalomák. To znamená, že zapneme lanovku na Černý vrch. Takže během příštího týdne bychom měli zprovoznit ještě sjezdovku Libereckou a doufáme, že se nám do Vánoc podaří zasněžit i celou Skalku, tudíž bychom pustili i lanovku na Skalku. Pokud budeme mít tady tu severní stranu hotovou během příštího týdne, tak bychom celou zasněžovací techniku přesunuli na Pláně, abychom byli schopni do během vánočních svátků také zasněžit Plánskou stranu. Jsme příjemně překvapeni, dneska tady lyžuje zhruba 120 lidí. Tak jsme to čekali díky tomu, že si myslím, že máme nejvíc zasněžených sjezdovek tenhle moment a jsme schopni nabídnout lyžařům v podstatě dvě kvalitní sjezdovky a budou k tomu přibývat během chvíle další. Na všech sjezdovkách, které jsme zprovoznili, je mezi 30 a 50 cm umělého sněhu plus přírodní, který je zhruba 10 cm.